Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 37, 76, 25, 45, 67, 40, 72, 60, 59, 39, 12, 68, 61, 42, 4, 6, 56, 79, 73 a číslo 16. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 7, 9, 9, 7, 3 a 0. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz.